Dobrý den, milí televizní diváci, hlásíme se vám po dlouhé době, protože jsme měli prázdninovou přestávku. Tak doufáme, že se sejky. My tady máme televizí roštěnou, která nevím, co se to nazvělo. Sedmi, celé prázdniny. Parada! Dobrý den. Vážení diváci, vítáme vás u dalšího dílu Sportpresu. Tak dobrý večer, vítám vás u další den na Houpačky a dnes je prvomájová. Jak vidíte, za náma stojí Majka, kterou postavili naši. Jako každý rok se chodíme dívat. Dobrý den. Ano, v pořadu správné týdne, takže vítáme vás na pár videí s Davidem Brávtem. Rád můžu být rád, že to rád, že rád. A jakou? Děkuji, Marko. No a já mám pro vás na závěr ještě tady dvě krásné violky, fialovou, bílou. No a biologicky asi dvě. Já se tím hledem můžu potřebovat, jsem tam zřejmě. Co nevadí? Nikoho nevadí. Můžeme se zeptat na pana. Dobrý den, vážení diváci. Vítejte u pořadu o vyražení. Pojďte se s námi skladit to letnice. Babře, to má navíc mají 110, kustevny 90, no a lesá hora 185 cm. V Alpách je to